tomto týdnu jednotka dobrovolných hasičů Těrlicko-Střed zasahovala proti podavému hmyzu. Je to jedna z mnoha činností, které jednotka provádí pro zajištění bezpečnosti našich občanů. S kamerou jsme mohli být u dvou zásahů. Během prvního zásahu se jednalo o odvrácení útoku voz na člověka, kdy majitelka objektu musela být nakonec ošetřena ve zdravotnickém zařízení. Ve druhém případě šlo o likvidaci vosího hnízda v prostorách půdy rodinného domu. Toto vosí hnízdo označili naši hasiči za největší, s jakým se v letošním roce setkali. Vzhledem k tomu, že se jednalo o jeden uzavřený prostor, kde bylo potřeba použít jak likvidační přípravek, postřik, tak vysavač. Z toho důvodu bylo nutno použít i dýchací techniku. Tyto zásahy provádí naše jednotka poměrně pravidelně v letošním roce. Těch případů přibývá, protože vzhledem k tomu, že je poměrně suché a teplé léto, na území obce Těrlicka tyto zásahy provádějí dobrovolní hasiči zdarma a veškeré náklady hradí obecní úřad, který tímto nějakým způsobem zvyšuje bezpečnost obyvatel a předchází možným úrazům. Občané Těrlicka se i nadále mohou na naši zásahovou jednotku v podobných případech obracet. Mohou v těchto případech kontaktovat pana Petra Molina na telefonním čísle 724 096 584.